To jak dělá, to jak dělá. Ok, teďko rukama, asi hlavou. On si to zavěsí za hlavu a tahá to hlavou. A tomu jde ještě jednodušeji než zubama. Dneska se společně podíváme na lajky post kompilací, což jsou úspěchy, dejme tomu lidí, kteří se jim sakra povedli jako totálním šéfům planety, prostě majitelům země koule. Like boss kompilace. Pokud tomu nerozumíte, nevíte o co jde, mrkneme se na to společně, hned to pochopíte. Každopádně, pokud se to bude líbit a chtěli byste vidět víc na kanále kompilací, like boss, nezapomeňte nechat like. Pokud jde 2500 lajků, začnu pokračování co nejdřív. Každopádně, už se pohledně usaďte, jdeme na to. Tady máme první ukázku, ok, prostě dělat normální salto vzad je v pohodě, ale udělat salto vzad s činkou, která váží plus minus 50 kilo, je sakra like boss. Podívejte se na to, jak to furt drží. Nevím, jak to sakra funguje, ale je to frajer. Koukejte na to, jak rychle klesá dolů k zemi, ale je to boss, takže to prostě dotočí a zvládne to úplně přesně. OK, já myslím, že jako otevírací video, to je docela dost v pohodě, OK. Co tu máme? Co tu máme dál? OK, tady na skákání. Skákání mezi budovama je docela vyhrocený, každopádně jo, jako boss to skočil. Ještě skočil nějakou vývrtku divnou. Ne, a ne ani normální salto. Prostě flexí, OK. Co tu máme dál? No pojď. OK, tady máme dvě páky. Tady máme nějakého velkého frajera a nějaký dítě. OK, zatím to dítě drží, nebo vypadá jak dítě, ale prostě ten vpravo s ním ani nehne. Zatím s ním ani nehnul a už se fakt snaží ten vlevo. Ten vpravo prostě nic nedělá. No má vytahuje telefon a natáčí si to. Ten vpravo no má vytáhl telefon a natáčí si storíčko na Instagram a ono furt nemůže porazit. To si děláš srandu. A teďko ho na Instagram ho porazil. O můj bože, okay, co je tohle? Výtah nějaký, uněs nějaký budovy. Vyšla mamka s holčičkou nějakou. Další frajer zatím. On ji napadne, nebo co se děje? Ok, ona čeká, než se otevřou dveře. Ta holčička někam jde. O ne, ne. Ta o můj bože, to nebyl týpek, to byla nějaká paní, ale pane bože, ta malá holčička málem spadla. Díky bohu, ta máma chytla. Pane bože, to je šílený. To chytla fakt jako boss. To je mamský instinkt, maminčin instinkt, prostě instinkt. Prostě tuhle video jsem viděl na Instagramu. Tohle video je sakra šílen. Tuhle je definice like boss. Koukejte se na něj, jak se rozbíhá, odkud se rozbíhá a co udělá. To je tak riskantní, jakou dálku letěl. Tohle to jo. Dvakrát v životě podle mě neudělá to samý, aby riskoval tolik. Ale jako vypadá to úžasně. Musel to být super pocit takhle letět, ale adrenalin to musel být jaký šílený. Já bych se bál. Ok, tady přijeli policajti na skatery a řekli, že pokud ten skater skočí něco, udělá něco šíleného, tak prostě mu nedají pokutu. Takže ten skater si řekl, že prostě na skokánku udělá salto do strany vzad a skočí na další skate. Takže policajti z toho byli sakra unešený a ještě mu pogratulovali a smáli se tomu. Takhle to má být, ok, co je tohle? Chytání kytky, prostě tady nějaká holčina v šatech skočila úplně neskutečně, aby to měla. Co je tohle? O, pozor, to auto jak letí a jako boss to vybere, viděli jste to? Tam se mohlo tolik toho stát. Co je tohle? Fotbal? Týpek umí like a boss fotbal, nebo co se děje? Ok, týpek, dokáže zpracovat míč jako boss, ale gól dát nedokáže. Ok, co tu ten týpek dělá? Ok, pozor, tu to bylo sakra jako boss, ale muselo to bolet i tak do toho písku, podle mě mi říkají, že nebolelo. Kotrmelec, skok, pěkný, ok, co teď? To vypadá super, týpek trochu zmatený, ale vypadá to super. Ok, co je tohle? Skok do auta, salto do auta, tohle se mohlo tak pokazit. Koukujte, tohle mohlo tak špatně dopadnout několikrát, ale povedlo se mu to a jede pryč. Takhle se nastupuje do auta, sakra. No jeď, dobrá práce, pane, dobrá práce. Ok, takhle se vystupuje z auta a skáče do popelnice. Jako frajer. Ok, co je tohle? Týpek krotí vlnu pod ní, koukejte na něj. Kde je ten týpek? Není a najednou se vynoří. To je sakra like boss. Takhle mě surfovat, tak surfuju furt. To je frajer. Ok, co tu máme dál? A teď děsivý, jo, tak koukejte na ty lidi, jak tam lítá na těch vlnách. Ok, holka, která si hraje s telefonem, hodila si ho na nohu a z nohy si ho hodila zpátky na nohu. Pane bože, a znova? Co sakra dělá? Co to sakra dělá? Jak to dělá? Tomu nerozumím. A telefon furt funguje. Pane bože, to je blázen. Ok, tuhle to. Tu ten týpek měl zápasy proti Loganovi Paulovi. To je mistr světové fackování. A jo, facku prostě rozbije Malone. A co? Ok, Jenga. Tu ten týpek, to je mistr Jengy. Pozor. Ok, co tu máme dál? Máme týpka, který tahá za sebou auto. Nebo je dvě, tři. Počkej, co? Kolik aut tahá? Jsem zmatený. V zubech to si děláš srandu. On v zubech tahá tři auta. To není bezpečné. No to neskoušejte doma, ok. Když nic z toho, co dneska je, neskoušejte absolutně doma. Koukejte na to. O můj bože, mě z toho bolí zuby, na to koukám. Tři auta v zubech. To jak dělá. Ok, teďko rukama asi hlavou. On si to zavěsí za hlavu a tahá to hlavou. A tomu
bude ještě jednodušejší než zubama. To je blázen. Co teprve, kdyby to tahal rukama, by normálně mohli lidi i nastoupit dovnitř. Ok, týpek extrémně dobře hraje na klavír. Kéž bych to slyšel, ale vypadá, že je sakra dobrý. Tak to, co máme tady? Fotbal. Ukáž? Nějaká střela? To je Ibrahimovič. A ne, nic neudělal, jenom tam prostě byl, tak to nic. Oh, ty takhle ty zatáčky, jak vybral? Pane bože, on to nevypadá zas tak super, protože všichni jsme zvyklí z videoher, ale tohle to je fakt skvělý řidič. Oh, lezení po skalách, po kterých se skoro lez nedá. Lezení po skalách bez rukou, děláš si srandu. Kamo, co dělá ten týpek? Bez rukou a bez zjištění, jenom nohama leze. Vidíš to? To, co má za boty? A leze skoro po 180 strmej skále. Prostě tohle to je tak riskantní. On tam má teda žíněnky dole, ale i tak. To je tak zbytečný. Kamo, co to sakra je? Kamo, chytni se už, prosím. Chyba nemá pořád něčeho se chytnout, ale chápeš. Je nahoře, je tam. Nevím, jak se dostane dolů, ale dobrá práce. Ok, co je tohle? Oh, autíčko, to si děláš srandu. Autíčko na ovládání, které dokáže jet přes bazén, jak rychlý. Zpátky ještě? Pojď zpátky. Oh, můj bože. To jak rychlý musí mít kolečka, to je cool. Dělají ještěrky, že jo? Ok, tohle je kolo. Ještěrky, jaký bude po vodě? Ok, co je tohle? Týpek na kole, co tady zkouší? On čeká na zelenou. On dává závody, nebo co? S tím motorkářem? On dává závody s motorkářem, chápu to správně? A jak to stojí? On stojí normálně šikmo. Vidíte to? On se vyrovnává. On nemá normálně. On stojí na místě. On stojí na místě na tom kole. Teď jsem se to uvědomil. On stojí na místě na kole. To je geniální. Koukejte na to. On prostě nesesedává z něj. Nedává nohy dolů. On prostě stojí na místě. I s nohama na šlapkách. Vidíte to? A jede si. To je frajer. To je boss. O, co je sakra tohle? Ok, babička, která zvedá. A kolik to sakra zvedá? Tam bych nezvedl v životě ani já. To co je? O, můj bože. To je frajerka. A měl jsem o ní trochu strach. Ok, co je tohle? Letadlo? Like a boss? Se vzlítne nebo co dělá? To je obrovský letadlo. No ukáž. Co je tady like a boss? Že akorát na poslední chvíli se zvedne? Nechápu to. Jo, že jede. O, co to sakra? Co? To jak rychle se zvedlo? A ok. Nechápu, co to má s turbínama. Najednou z nich prostě vyletěl obrovský zážeh, ale jsou v pohodě. Ok, to ten týpek leze na samotné špičce nějaký hory. To není dobrý nápad, kámo. To 100% není dobrý nápad tohle. Fakt bys měl slést. Kámo, to je špatný pohled, tuhle to fakt. On je úplně na hřbetu. Ten je třeba 30 cm široký a může buď spadnout na jednu nebo na druhou stranu. Otázka je, proč bys tam lezel a jak jsi tam hlavně vylezel. O můj bože, ok. Skateboard? Ze skateboardu. O co? Ne. Tak tohle to je insane. Tohle to je jiný level. Tohle je jiný level. Co dělá ještě, kámo? Tohle je absolutně jiný level. Já tomu nerozumím, kámo. To je holka. To ještě dělá holka. To je frajerka. Koukejte na to. Se normálně narodila na skateu, podle mě. To už jako batole. Ona se neučila chodit, ona se učila jezdit na skateu místo chození, když byla malá. Nahned. To je šílenost. Ok, co teď? Další páka? Co dělají? Týpek nemá ruce. Nebo co to je? On nemá ruce asi chudák. Ale i tak oni ho učí vyskočit. Nebo má svázaný ruce, nebo já to nechápu. Oni ho učí vyskočit nahoru. A nemá ruce chudák, ok. A on se učí skákat a dokázal to. To je frajer. To je borec. Nice. Ok, tady máte gymnastiku like a boss. Koukejte na ní. Hop. Spasal to dopředu. No prostě ani nechápu, pořádně nepobírám, co dělá v jakou chvilku, ale dělá to sakra dobře. Ok, to ten týpek, takhle umět stávat, kež by to takhle šlo. No, kež bych byl takhle hbitej a nezlomil se vejpůl, kdybych tu to zkoušel. To je frajer, ok, co je tohle? O můj bože, kolikanásobný to bylo, kolikanásobná otočka to byla a z toho ještě kopnout. Ok, tohle je co? O, to je skok letmo, to je kotou letmo, přes kolik, 10 lidí? Může být, proč ne? Ok, tu ten týpek skáče kolik metrů, to je tak, kolik to je metrů sakra, tak 3,5, je to možný? 4 metry, pěkně. Co tu ten týpek dělá? Skáče nahoru, co to udělal? Co to sakra udělal, kámo? To je opičák normálně. Ok, co ty děláš? O, ty děláš bojový sporty s deštníkem. Pozor, toho známe Polianskýho, to byl ten předtím, jak skákal. O, tohle je nebezpečný, to je strašně nebezpečný skákat na kolečkových bruslích. O můj bože, kámo, já bych se, nevím, asi bych se nenabídl, že bych mu dělal asistenta. Ale jako, je to frajer, co je tohle? To je z filmu nějaká scéna, ale je taky dost like a boss. Pěkně. Ok, co je tohle? Volejbal? To jak vyčepala? To můžeš nohou? No hádám, že nemůžeš nohou. To nevím vůbec, jestli je. A očividně jo. O, co to udělal on se vrenka? Kámo, tak tuto je nejlepší video. Like a boss, který jsem neviděl. Ještě jedno, on má dvě víčka.
k jednomu víčku, jedno hodí o zeď samotný, to rozšroubuje to předtím a hodí hned druhý, který ho odrazí ještě pryč a nasadí se místo něj. Kámo, tak co, jak ti tuto napadne? Wow, ok, já myslím, že tuto už nikdo netopne v tomto videu. Nebo budou se snažit? Týpek dělá salto, takovýhle zvláštní. To je cool, co je tohle? Co to sakra je? Ok, týpek dělá Matrixe, to bylo v Matrixovi. Oh, to jaký svaly musí mít, aby toto vydržel. On se dotkne kolenama té vody. Jak tuto udělal? To je blázen, to muselo strašně bolet. Oh, ok, kajak, salto a je ve vodě. Může být, oh, fotbalový, fotbalová obehra. Jednoho obehrál, druhýho, třetího, čtvrtýho, pátýho a brankář taky, to si děláš srandu. Šestý a ještě před, oh můj, tak kdo je, co to je za mistra? Pokud víte, kdo to je, tak mi to napište do komentářů a tady je ohnivý basketbal se zakončením na síti. Já myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit, dneska to bylo šílený. Každopádně, pokud se tady bylo, chtěl byste vidět další díl pokračování, like nebo z kompilací, nezapomeňte nechat like. Pokud jste 2500 lajků na pokračování co nejdřív, takhle jste můžete nakonec na klávu, ještě nemáte blázně tlačítko, odebírat a vám uteklo. Takhle že vyrykom, můžete s dalším kamarádům, kamarádka něho to společně a říct si, co to sakra umíte lidi společně. Každopádně, tak díkám na Twitch, tyhle noken zade, každý den vysíláme 8 hodin živě. Určitě můžete přijít, budu se na vás těšit. Živý vysílání každý den, hrajeme lolko, teďka bych vyšla urfa, takže můžete určitě přijít se podívat. Budeme se na vás těšit všichni. Já ještě moc krát děkuju, všichni se dívali na brzo, za pár hodin u Rašvirika. Se vás budu pětěšit, mějte se s tím krásně a nasklep!